Je oddělaný. To, ať to někdo přeháčkuje. Máme i novou stavbu, víš, jakože... Jít na terasu je určitě dobrodružství, protože ta hra začíná jako takový realistický drama páru, který se rozchází a postupně se stává snovějším a absurdnějším takovým materiálem. Jakou mají barvu? Minulý týden jsem mu položila stejnou otázku a nebyl schopen mi odpovědět. Neuvědomuješ si to, ale jsi hotový maniak. Maniak? Ano. Furt nebo jenom někdy? Furt. Pořád pospíkáš. Furt se díváš na hodinky. Je to nádherný text Jean-Claude Carriera a je to, myslím, výjimečně dobrá inscenace, kterou režíroval Filip Nukous a my hrozně rádi hrajeme. To by si spřál, abych odsud konečně vypadla, aby si mohl ty konečně odpočinout. Už se konečně rozhodni. Já jsem rozhodnutá. Čekám na něj tady, dokud nepřijede. I kdybych chtěla čekat Bůh ví jak dlouho, třeba do příštího roku. Přijďte se podívat na terasu do divadla v Celetné. Nám to udělá obrovskou radost, když budeme mít plný sál. Kupte si lístky a zaplňte ten sál. My budeme šťastní pro vás hrát.